Takže čau lidi, já jsem Kofi a vítám vás u dnešního let's playe z Louka a jsem tu společně s Konem. Čus. Hrajeme. Hej, chci jít asi invert. Hrám AD Carry Miss Fortune a Kony hraje Zrodí se po skoci. No, asi. No, tak doufejme, že vyhrajem. Ranket. Ty vole. Vyplouváme! Hej, to je dobrý skin, ty vole. Pojďte, běžte na to redko. Jsem to nevyžere, tak... Proč tam leze? Ona to chce vyžrat. Hej, ona je úplně blbá. Ona je úplně totálně vychaplená. Jo, no. Bronz. Co chceš? Je bronz? Nevím, podle mě. Píše mám bronz 1 na flexe. Je Aatrox. To ještě neviděl. Já jsem ještě neviděl Aatrox level 7. No. Hej, čum... To je... Čum se kam leze? Zbraně mám. Já mluví farmím. Vypatlaná se vyněl. Ty vole, čum se kolik má HP, tady, tam mi tady hodně pomůže. Jo. Sur 20. Ještě špatná. Žádný problém. Jak minule jsem si založil tento kanál a jen tak jsem něco natočil. Máš dost nebezpečný. A jako celkem už To se mi líbí. byla 3 dny nebo za kolik. Jsem tak špatný. 20 lajků to nevystačí zase. Ten tak dostal. Ale no ani se nemusíš chodit, mě tady zase. Teda mi tady celkem dostal. No tak dobrý, já už jsem skoro bez many. Tady zase tak Ve 3. minutě. Najčuštím. Ty vole, kudy leze. Najčím tam ona do sebe. Ona je tak totálně vypaplaná. Je, tak podle mě. Máme LCS. To je vole fejka. Spojenec byl zabit. Já na to sedu. Zábava začíná. Proč nemám ultimate? Jsem level 3. A sur, ok, dáme tady sur. Vím, co dělám. Dáme teda dávat ještě tady ten Spojenec byl zabit. Ježiši. on je tak špatný a má blatnost. Samý řídilové. Ježišmarja, co to je? A ať se na ní neleze. Proč? Ještě čum, co ona tady celou dobu dělá. To je dobrá. To je pravda. To je taková kráva. Já mám největší farmu. Je někdo má ryba. A je to asi... Je Aatroxy. Hello. Ještě tam dojím, tak. Tak co, Kony, jak ty tam dáváš? To je lakerská svině. Ona je úplně totálně vyhrabaná. Ledový ahry nemá flash. Ona je fakt úplně vypaplaná, lejta. No, Warwick, no. Mám z toho dobrý pocit. No.
On staví první hydru. Prostě se na Warwicka první staví, co? Ty pane vybral, myslím. Se staví. Nevím tu plejtí. Ona nás bude učit, jak hrát. Tohle je level 6 Leona, ty vole. Moc si nemyslím. Jak to nebyl level 6 Leona? Já vím, vole. Čum se to mohla dělá? Čum se to dělá? Moje trojka, lol. Čum se. Proč jsem pěta bolu? A chci být čel. Já mám noob. Jep. Kurňa. Yes, follow in nickname. A teď je to jasný. A ještě to má bariéru. Dělej jeden bed. Jo no. Vím, co dělá. Warwick, hej, tady je Warwick, ale tady nejseš. Já jsem přišel betný. Ne. Dobrý, level 3 Leona, ty vole. 4 je Aatrox. Tak asi hrajem ve 3, ne? Dobrý, no. Mám z toho. Ten Aatrox je postižený. Nepřítel je nekompromisní. Fakt, ty Aatrox? Byl zabit. tohle je level 7 a tohle je level 6, vole. A proč si taky voláš nebo co ty? Máš prostě Čum ne, fakt úplně! To se mi líbí. Ne, čum se na ní, vole. No, pomalu. Co dělá? Žádný problém. Tak dostane. Hej, ten člověk je mentální, to vole. Mě skrotit. Vyvolávače. Ty máš asi? Bože. Nezačíná celkem štvát. Moc si nemyslím. Takže můžeme platnost, no. Level 6. Oni jsou Jste čtyřky. nebezpečný. Kdo? A jo. GG, ty jo. Spojenec byl zabit. Sedmička svoje. To mě boty. Ale kdo? Mám z toho dobrý. Tam se pakla na Ježišmarja. Co ona chtěla? Ona už chce jít zase do mě. Ne. Jste vidět, že to je Polák. Nepřítel zvěstí. Warwick je tak broken champ, ty vole. Co bych chtěl? Balance plus. Tady Warwick byl lepší. Já to přežil. A to jsem posral tak momentálně. Je to teď. No! Ne. A prosím. Hip. Ach jo. Hip? Děj. Ty vole, 8-1, kdo dal ten kill? No, dobře, aspoň.
Mám z toho dobrý pocit. A tohle je dobrý. A sám, hej. Lepší. To bude určitě No. Jo, káška. Tam já ju snajpnu. snajpneš. Nega. No jsem poprvé velmi zapnuty. Děláš si prdel. Překaženo. Trojzář. Ize. Ty zase nenáka, ale Ize. Čekej. Mluváme. No jak jsem zabil toho Warwicka. Reprenekton. Moc si nemyslím. Ještě že? Spojené. Jo. Pojď já to si zabil. Zaspoň k něčemu. Ale jo, no, to se jen tak nelíbí, ty vole, ale jsem Atrox. Teda Atrox je tak špatný. já jsem to v životě neviděl, jako. A tak jako... Tohle ale o 7, ty vole. Ej, ty jsi teďka začal, ty vole, tahat! Jenom z toho, že jsi dal tady triple. Já jsem nejlepší. Mě. 5-1 Warwick, vole, 2-1 Yasuo, 1-1, 1-1. Dobrý, ne? Všichni jednou umřeli, aspoň, to je dobře. A taky mají všichni kill. To není dobře. Strašně prohrám. Žádný problém. No, nechme být! Ty! Hej, ne, ona je fakt úplně postižená, čím se... Hej, bacha. Dívej se, ona je postižená. Warwick. A jo, ten Warwick má skin. No ano. To je dobrý. Nebudu to stejně. Je tam, hej. A možná i Ahry tam jde. Do prdele. Ne, on to netrefil. Hej. Dobrý. Jo, jsem kašel zbytečně. Majne. Ty vole, já jsem to flashnul a on to netrefil. Nastup si a já tě strestám. Vymlouváme. Žádný problém. On by mě nasabil ten trash a já jsem se jenom vyhýloval a díky... Teďka ta Leona to celkem zahrála do poprvé. Mám z toho. A díky ní jsme to zabili. Jo, Trox, nežej! Nehej, Trox, nežej! Zabij ho! Ale... 3 sekundy. Nic se na něj. To je ten Yasuo. Jeden, to včera Jo. Ty vole, Leona čurečina. Nepřítel byl zabit. A Mountain Drake, nice. Nepřítel byl A oni ho mají. Shit. Přidej. Jsem taky právě, že myslel, že jsme to zabili. René, you are fuck. Tak asi bitch, ne? Run, you are. Bitch. Nejsem koláče. No, možná budeme to. Přes turetu.
No. Máš dost nebezpečí. Jo, mám frustraci. Tým zničil věž. Fakt, ty co děláš? Vy to vůbec nedáš. Co? No ještě dneska, ty. Vždycky No, vážu. Ne, proč ne? Je to trash. Spojenec byl zabit. Nepřítel byl zabit. To je tím hodně chci, hej. Hej, co mám teďka stavit jako druhý? Vaše věž byla zničena. Pane, Cože co? co mám postavit jako druhý? Hej, kámo. Nevím proč, ale mám tě hrozně potichu teďka. Co mám postavit jako druhý? Já postavím, Nevím, co máš. Bossback, ne? Nebo ona to mám bossback. já stavím ve filmu. Ty vole, ten byt. A to tak se tak špatný. Dobrý úchvátek, tyjo. Jo, mám to zabil, ty vole. Atrox má double. Jak A Renek to tam? nemrtvej. Ne, tady já jsem nezdrav, proč je ten Renek ten tak špatný? No, Co mu zefekt? ale to tam dostala. Ano. vyplouváme. A nej, ne, zapala. Is how many times I escaped. Nepřítel byl zabit. Jíze. Máš dost Ty vole. nebezpečí. A my to možná vyhrám. T. Jako máme šanci. Ale nemožná to nejde. Potáháme, víš co? Máme 1-5 Renektona. Renektona. Kamo. Dokážeš mě zkrotit? Vyvolám. Tím se tam zase leze. Tak postižené. To je vypadá Leona, ty vole. Dodám do názvu videa, vypadá Leona. Proč jsem tam je? Proč se flashuje ještě? Co dělá ten Renekton? Proč je tak špatný? Že ten Warwick je na midu. Překaženo. Ren. Fuck you. Go to me. On je tak špatný, on má 1-6 za Renektona. Nadají můj mít ty vole. Moc si ne. Vaše věž byla Ježiši, zničena. máme tak boosted tým, kámo. Ona ho nezabije. Tady ještě přežil. No, už se máky, jo. I vole. No jasno. Fuck. To si děláš prdel, ona ju ještě zabila. Ten Atrox. Přidej. Tak to nevyhrám. Vole. Co to? A pak levo 6, ne? Rozet. Vaše věž byla zničena. Rkaton. Jo, Rkaton, desktop. A ještě napsala top s 2 P, vole. Dobrý. No koment. Och jo. Vím, co dělá. IDK, but I report Přítel you and běsný. honor René. Co? Nepřítel byl zabit.
Asi kit, bajný. Co? Dokážeš mě zkrotit. Vyvolávat. Co jde? Nepřítel byl zabit. Tak já s toho mohu přežít. Nepřítel byl zabit. Já jsem tu zabil Ečkem. Vyplouváme. Já vám možná to jako vyhrám. Ale nemožná. Ty vole, já se bojím toho Warwicka. Pojď! Nenech to! No dělej něco! Aspoň něčem! Udělej! Amen! Aj to. Pán, ty vole! Tohle... Vole tam boostit. Já musím všechno dělat já. Level 6. Dobrý. Když na tento, pros. Ten byl dobrý Atroxanda. Se bojím, vole. Normální, ale víš. Proti včeráky. Renektore, ty jsi tak boosty! Nepřítel byl zabit. Vím, co dělá. 1300, vole, já jdu prodat tohle. Já teď postavím Ghostblade, nebo... Ten Renekton, ty je... Moc si nemyslím. Ježišmarja, ona dostala. Já nehrála ta Asha, nebo... Hej, ta Asha asi nehrála? Ty vole, tím kolik vybírám jenom na E, to je dobrý. Já asi nehrála, nevím. Mám toho dobrý pocit. Co to dělá, kaplatel, ty vole? Dobrý. Věnec byl To je taková... Já se bojí cenu 1v1. Play again, silver tedy. Yep. nepřítel byl zabit. Přijde. To je jasný, vole. Když to za item, to se má... Ten trošku to nejde nejde. Tady. Ty vole, Jak nevíš teď, tak chce furt zabít, ne? ale mě tam Ten Josef je na mě hodně naštvaný. Ne. Moc si nemyslím. Ty vole, proč se nepřitáhla? Dělej něco! Co on ještě umře? Ještě lakur. Nazdar. Jdu si já jdu pryč. A na vás zkašlu. Já si koupím ten. Pár kanon. Postav Duskblade. Strašně vypínám skorčen. Teď Duskblade, jo. To je Duskblade. Tady. Dokážeš mě zkrotit? Vyvolávat. Ona je postižená. Rutiny.
Mám Creator! Hej, já pro tu si jdu. Aha, tak ne. A sorry, Warwicku, sorry. Dobrý. To vyhrá, to tam hezky zabil. Já tě prdel. Když ta klasu je tak špatná, on staví tam klasu. A tak to není špatný. přidej. Report. Ečkem. Nemáš žád. Žádný problém. Pojď running game. Dej ty vole ten bot, já tam jdu. Tady kámo, jdu na bot. Oh fuck, zabiješ tu hry, já jdu na bot. Máš nebezpečný pol. A 15. Do toho. Když má větší farmu, hej, ne, tak já jdu farmit. Jako už celou hru budu jenom farmit. Vaše věž byla zničena. Super. Nepřítel byl zabit. Pojď máma, zrušit to! Ty vole! On se stihl teleportovat. Spojenec byl. Spojenec byl. Proč jsem nedal Ečko a Tvčku, vole? Ty vole, ona bych cípla. Máš dost nebezpečný pol. To se mi líbí. 19. Vstup si a já tě strestám. Si nic koupil. Ty vole, ten ELP, co to je? Hej, ale on nemá dobrý skoro, on má 900. Kdo nemá dobrý skóre? Yasuo, no tak jako má 907, to není moc tak špatný, ale na Yasuo. Je to úplně špatný, ještě to vystaví toho tank Yasuo, ale to má tank, spíš jenom HP Yasuo. Ty vole, on nic nejde, on je vypadaný! Askar, šípný, pravený. Myslena. Ach jo. Tak to je naváděná s tím Josefem. Ty s ním půjdeš. My jdem barona. Já nejdu. Ne, 13 ten Aatrox, sorry. Aha. Sorry. Nice. Nezastavitelný. Já to nebudu k něčemu. Špatný. Je to barona. Rychle dokud není Warwick. Já už budu mít na dasku. Moc si nemyslím. Proč? Yasuo, Proč dokud nejde hej. Že se to nevyhnuje. Já tam pomalu jako nemůžu. No dobrý, no, vole. Kámo, ten Aatrox je fakt postižený.
Jdu čistý, Spojené vole. Dětky, byl vole. Hlavně, že máš, vole, 5-9. Is better than you. Vypatlanec, Vaše vole. věž byla Ty zničena. vole, ty si s tou Leonou můžu podat ruce, vole. To je level 7 Aatrox a level 6 Leona. Dobrý. Pohodě. Josef není, ty vole. Rejžovat nebudeme. Vypasnul jsem sám Josef není. Budeme úplně v klidu. Vůbec tady ta Leona není vypatlená, ani ten Aatrox. Jsou úplně normální hráči, jenom mají prostě špatný skóre, protože je na 20, ne? Protože mě trefila ta ultina. A je to mě hodně chtěl, ty vole. Dokážeš mi smát. On jenom zapíná ultinu. Hajzle. Tak něco udělej, vole, seš Renekton. Šuta, ale co v oku, vole. Ale takové. Ona mi to něco dělá. Ježíš, ona ho zabila, ty vole. Já jsem na fleku. Ti zabijte Okej. nepřítel. Dá. Na chvíli, prosím. Tady si stejně nemohu. Tak, teď se bojím, vole. Možná rádi pryč. Musím zvárvit i sílu. Já jsem se lekl, vole, to budu zapít. Já jsem se, ty vole. To jsi zapištěl? Co? To jsi zapištěl? Jo, já jsem se vedle mě spavnul a Bluba, vole, já jsem se lekl. Dobrý, aspoň jsme měli barona, vole. Ne, tak bychom kdybychom ho neměli a měli oni, tak bychom prohráli. Přesně. Mě se to zdá teda delší. Je spíš kratší. Nedelší. Tak to jo. Ty vole. Kdo to má koupený? Mám z Tady. toho dobrý pocit. Kolik to stojí? 5 roky, vole. Tým! Já ani nesmím vás zónu, ty vole! You are a trash. Tam, one, two, one. Trash. Jo, on je jenom trash, prostě. To je, vole, ty. Prostě se mám. Nejlepší jsou EU názor. Vím, co dělá. L. To vzala takové velké. Tápu. Ano, to je. Ty vole, hora to trefila. To se divím, že já jsem to trefila, ne? No, stejně netrefila skoro nic, to ne. Ani jedna.
nad KS. Ne, vůbec. Tak, no tak to je. A aspoň to stojí Tak za- na. Prosím vás, pojď sem. Tohle Jdem ho zabít. vypadá kupuje čas, hej. Já ti říkám, že on si nabije ulti, no a on nás tak rozdrtí úplně všechny. Nerozdrtil, on je špatný asi. To je špatný, jo. Dobrý, já jsem to uznul aspoň. Kdyby byl dobrý, tak tě trefí, zaultí tě a pak to zdrhne. Beru se, jo. To je svině, vole. To by stejně netrefil. Však ne, vím, že je svině, vole. Vedečný. Já jdu něco. Nemám co prodat, vole. Nemám co, Žádný takže nic problém. prodávat nebudu. 1700 na Death Dance. No low dragon. A jo, to bychom to našorala spíš. Jestli to vyhrajem, to bylo. Dokážeš mě skrotit, vyvolávači. Nedám to. Because Aatrox a ty vole, já jsem šel jako to Aatroxy. A já zaultím ten bot. Jdem Eldro. Mám z toho dobrý pocit. Tam jdu. Dneska jsem se s vámi botlej. Ale mám nějaký vod. A musíš jít zrovna do mě. Jo, musím. Když já tady kupuje 17. Nice. Jeden jak to mě tam drží. Že? Spojenec No, byl že. Městokrát to. No, nespustil se mi ten zvuk. Ta táška je dobrá. Takže je bronzu. No, tady. Hej. Já jdu touhle stranou. Tak. nepřátelský dvojzářez. Spojenec Ty vole. Joj. Co to je? Já jsem tu prdele, on se na mě nasral, jestli bude. A mě jsem se nasral celou hru, vole. To je pravda. Tady našura. Jsme neviděli. Žádný problém. Vůbec to neprohrajeme. No a to Vůbec tady taková. není špatná Leona, vůbec tady není dementní Aatrox. Já mám o jednoho poskoka víc na straně. Vždycky střílím. A co vymazat Ešku? No! Ne! Proč jsem to sledoval? Já tě nenávidím, kdybych tě nesejvoval, vole. Jsem měl stát tady a nechat tě chcíknout. A čekat, že to Ečko vytne tebe a pak ji rozbiju. To je starý furt. inhibitor byl zničen. Máš ultinu? Už jsem zaultil. Já jsem odježený. Ne, ještě ne. Já nevím, teď už to je. Ty vole.
to byla zase hra. Mějte se krásně, kluci a holky, a